Takže jsem opět na stezce. Dneska to jdu opačně z důvodu logisticky. Nejezdí autobusy jenom jedním směrem teď ráno. Takže teď jdu tadyhle dolů do Velkého Poříčí. Mám to 2 kilometry. Pak přejedu z Velkého Poříčí 3 autobusy do Olešnice v Orlických horách a odtamtud se budu vracet nazpátek tady k autu k Muzeu světelných reklam na parkovišti. Je to 19 km, takže dohromady 21 km na stezce. Je 6 hodin ráno, autobus mi jede v 6.53 na 2 km, úplně luxus. Takže v pohodě si to jdu vychutnat tu cestu. Cestuju autobusem, druhým už momentálně z Náchoda do Nového Hrádku. Potom tuď pojedu dalším, třetím, posledním autobusem do Olešnice v Orlických horách. Teď tady jedu kolem Dobrošova, pevnosti Dobrošov. Tady dole pod náma je Kán. Starý prvorepublikový pevnosti proti nebo na obranu republiky proti nacistům. Cesta zatím probíhá parádně, počasí parádní. Kéž by to takhle vydrželo, ale obávám se, že to takhle nevydrží. Dneska má pršet. Kahan, tady nad náma je Kahan. Snad se ten autobus nerozpadne. Uvidíme. Jedeme. Tak konec idylky, začíná pršet, tak uvidíme, jak to bude. Zatím je to takový lehký, vyrazil jsem z Olešnice, směr Velké Poříčí. Teď první trasa vede tadyhle podél řeky, která je vlastně hraniční, tadyhle jsou vidět tady a tamhle dál. Jsou ty tečky bílé, to jsou pozor, hraniční přechod. Ta vede tady tím potokem, vede hranice a ten kopec už je v Polsku, dříve v říši. A já si teď budu mašírovat tady chvilku po asfaltu. Nahoru na nějakou rozhlednu, nevím jak se jmenuje ani, pak odtamtud dolů do toho Nového Hrádku, nebo jak se to tam jmenovalo, tak jsem přestupoval. Tam projdu přes náměstí. A furt dál a dál, Česká Olešnice. A pak přes nějaký kopce tam. A uvidíme. Uvidíme, jak se to podaří. No, tam se to trošku mračí. Tak jestli to začne víc pršet. No.
Jdeme na to. Odtamtud jsem přišel. Z té vesnice jsem přišel. Měla by být tamhle, nevím, jestli to ukazuju dobře. Jestli to je teda vidět, ukazuju to dobře, ale jestli je to vidět na té kameře. Fuj. Tak je tím údolím, dolů pod ten kopec. Pak jsem začal šplhat takhle nahoru. Takhle. Tamhle je vidět ta stříška kolem ní. Tudy, tady. Tady nahoru. Tamhle je vidět první zastavení křížové cesty, druhý a tak dále. Je to tady trošku rarita, protože tady mají křížovou cestu z kopce dolů. Ne do vrchu, ale z kopce dolů. No a teďkon Sněžka. Není vidět, je tam někde v tom oparu. Dobrošov. Ten by měl být tamhle někde. Ta pevnost. Sendražický kopec, rozhledna. Je tamhle ta špička. Fouká tady. Celkem dost tady fouká teda. Ale hlavně krásně cítit, jak se ten stožár houpe. Má dobrý výkyvy. Nevím, jestli to bude vidět. Když se také zaměřím na ten bod, jestli to je vidět. Já tady takhle kotvím tu kameru. Nevím, jestli to třeba nebude vidět, jak se to houpe v určitý zemi. Nevím, možná asi to vidět není, ale pocitově to je teda mazec. Pocitově je to teda dobrý výkyv. No a já teď půjdu tady dolů. Dáme na náměstí, jsem přesedal ráno z jednoho autobusu na druhý. A pak bych měl jít tadyhle tudy někde tamhle vzadu je vidět Náchodský zámek. Ale já do Náchodu nepůjdu, já bych měl jít takhle tadyhle někde tím údolím někam k té vodě, k té řece a podél ní. Tam mám u toho
muzea světelných reklam mám auto. Odsaď bych to měl mít ještě nějakých přibližně 14 km. Tak jo. Tak já to jdu slíz dolů a jdu to došlapat dál. A je to tady. Začalo pěkně pršet. No nic, no. Natáhneme pláštěnku, kalhoty od pláštěnky a půjdeme dál, no. Jdeme na to. Tak. A mám to za sebou. Už mi chybí tadyhle poslední jeden kilometr. A budu to mít hotový. Dneska to bylo 19 km, 2 ráno. A potom
z Olešnice sem do toho Velkého Poříčí dalších 19. Cesta ubíhala celkem solidně. Dneska mi to jde. Nevím proč. Ale připadám si, že bych mohl dát dneska 50, ani bych o nich nevěděl. Asi největší kopec byl nahoru na tu rozhlednu. Už nevím, jak se jmenovala, ale to je jedno. Tam to bylo, já nevím, asi 2-kilometrový stoupání, ale převýšení, nevím, nějakých 150, takže nic extra, jenom prostě bylo to. Dneska celkově to bylo spíš z kopce než do kopce. Možná proto se mi tak dobře jde, protože celkově to bylo nějakých 250 výškových metrů nahoru. Tamhle z těch kopců jsem se v podstatě svalil dolů, i když dolů je to horší pro mě jak nahoru. A dokonce to jde i pomalejc. Že ty kolena... Každopádně vylez jsem na rozhlednu, to bylo takový zpestření, parádní, líbilo se mi tam. Byla tam i nějaký infocentrum. Dole pod tím infocentrem tam byly návrhy, jak to mělo vypadat od několika těch projektantů. Nakonec volili tenhle ten projekt, který tam je teďkon. Celkem zajímavý by bylo ten, co tam byl takový ten projekt, jak někde na pouti. Ten maják nebo větrník, nebo jak to nazval, s těma dvouma kabinkama. No, odtamtud jsem se sval dolů, do těch Nových Hradů. Pak tam byly nějaký dva kopce, ale to kilometr a převýšení malinký, ani ne 100 metrů, takže pohoda. Teďkon pak jsem se dostal do té Olešnice. Další vlastně město bylo Česká Čemrná, nebo tak nějak se to jmenovalo. Nevím přesně. Tam jsem si chtěl dát oběd v hospodě, bohužel hospoda byla zavřená. Takže z toho sešlo, no jsem hladovej. Měl jsem akorát nějakou tyčinku. Takže tím jsem nepočítal, jídlo jsem si schválně nebral, protože jsem si chtěl v nějaký hospodě dát to jídlo. No, to je jedno, někde se stavím, je málo hodin. Kousek přes Polsko se šlo, ale opravdu jenom kousek, kilometr. Tam do té první vesnice, z ní se odbočilo nahoru do kopce. Tam byly pěkný výhledy nahoře. No a v podstatě to byl poslední výstup. Pak už jsem šel jenom dolů, až sem k Metuji. A podél Metuje jdu tamhle do té, tam jak se tam je, jak je ta hala, tak tam je parkoviště a tam mám auto. Tamhle vedle takhle je muzeum světelných reklam. Pokud bude otevřeno, tak se tam půjdu podívat, protože to by mě celkem zajímalo. Ale myslím si, že ještě bude zavříno. Tak jo, to je všechno. Já tu mám asi 500 metrů. Tak si to jdu dojít. Tady ještě se podívám na Metuji. No jo, tak to je asi všechno. Tak se mějte zase někdy na stezce českém. Ahoj.